této místnosti je zjevný problém, kterému není věnována pozornost, a tím je ruská delegace. Kdyby se mě někdo zeptal, kdo jsou váleční zločinci, ukázal bych na lidi, kteří okupují zadní lavice této místnosti. Prohlásil na schůzce OBSE ve Vídni před 4 dny zástupce Lotyšska Richard Kolz. Rusové poté odešli. Jejich úvodní přítomnost označili Ukrajinci za urážku všeho, co OBSE představuje. Mým hostem je profesor Petr Kratochvíl z Ústavu mezinárodních vztahů, který přednáší mimo jiné na prestižní vysoké škole Sciences Po v Paříži. Vítejte, pane profesore. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak proč se v takové věci, o které jsem mluvila v úvodu, musí vyjádřit zástupce Lotyšska a neshodnou se na tom vlastně všechny země, kterých se to týká, totiž že Rusové, notabene z delegáty ze sankčního seznamu na konferenci pro mír a spolupráci nechtějí, nemají co dělat? No, ten základní problém je samozřejmě v tom, že ta organizace OBSE zahrnuje 57 zemí. To znamená, nejsou to jenom země, které mají kritický vztah k Rusku, kritický vztah k té válce. Jasně, mluvme o západních zemích. Oni se na tom neshodnou ani západní země. To je pravda, ale tady Rakousko má nějakou povinnost vůči téhle organizaci, protože ta organizace má svoje sídlo ve Vídni, je tady nějaká právní dokument, který reguluje ty vztahy, a když ta organizace pozve nějakou delegaci, tak Rakousko má povinnost to vízum vydat. Takže to je prostě jednoduché. Nepřipadá vám to přece jen ale pikantní, jak se ta organizace jmenuje, opakuju, pro mír a spolupráci v Evropě. Ona je vlastně největší regionální bezpečnostní organizací, ano. Jestli tomu dobře rozumím. A tahle organizace přivítá na svém plénu lidi, kteří jsou ze sankčního seznamu a kteří podporují svou vlastní zemi, která spustila agresi na území cizího státu, pozabíjela tam mraky lidí a dopouští se tam evidentních, já nevím, jestli můžeme říct válečných zločinů, když to ještě žádný soud neodsoudil, ale prostě věcí, které velmi připomínají šílené válečné zločiny. Tak není to pikantní? No, pikantní to je, ale není to nic neobvyklého. OBSE, zaprvé teda třeba říct, že dneska OBSE, ta organizace už stínem toho, co byla v minulosti, ale ten její předchůdce KBSE vlastně fungoval velmi podobně. Také tam byl Sovětský svaz i v době, kdy třeba probíhala invaze do Afghánistánu. A navíc myslím, že to ani není specifické pro Evropu nebo evropský kontinent. Tady máme precedens nedávný, když bylo zasedání Valného shromáždění OSN v září v New Yorku. Už tehdy byl na sankčním seznamu USA minister zahraničí Lavrov, no ale samozřejmě vízum dostal do Spojených států, protože to je na území Spojených států. Tak jenom připomeňme, že OSN není bezpečnostní, vlastně protiválečnou organizací přímo v názvu. Ale čertovzal, mě by zajímalo, jestli je-li to takhle, jak popisujete, tak vlastně veškerá ta proklamovaná vůle Západu, budeme agresora izolovat, tak jestli to nejsou jen slovy klasika, slova. Já myslím, že ne. A myslím si pořád, když se podíváte do toho, jak Západ postupuje, tak vlastně co je překvapivé, je ta jednota. Ta jednota, ta schopnost uvalovat sankce. Tady, jestli je nějaká oblast nebo dvě oblasti, které Rusko jednoznačně podcenilo, tak samozřejmě jednak to byla schopnost Ukrajiny se bránit, to za prvé, ale za druhé, a to je možná pro výsledek konfliktu stejně relevantní, tu schopnost Západu velmi tvrdě a rychle reagovat. Podívejte se, jak jsme se přeorientovali v energetice. Ne, tohle je známé, samozřejmě, ale vy si myslíte, a teď nechme úplně stranou to, co říkají stanovy, regule, mezinárodní zákony a tak dále. Mě by zajímalo, jestli vy sám jako profesor mezinárodních vztahů si myslíte, že přivítávat agresora na mírové půdě poté, co rok ta jeho země nečiní ani náhodou
nic ve prospěch míru, tak jestli to je k něčemu? Je to efektivní? Čemu to pomůže? Já si myslím, že ten klíčový rozdíl mezi námi, řekněme, tady na západě, teď nemyslím mezi námi dvěma, ale mezi námi na západě a mezi Ruskem je v tom, že my právě dodržujeme normy a pravidla. A to je to, co nás činí jinými. A tady je prostě nějaká, tady jsou prostě nějaké normy a já si myslím, že to není naše slabina, jak by se mohlo zdát. To je to, co je právě, co nás činí silnými, že my navzdory tomu, že víme, že Rusko flagrantně porušuje normy mezinárodního práva, že velmi pravděpodobně tam probíhají prostě zvěrstva, válečné zločiny, tak ta pravidla dodržujeme. A to se stalo v případě USA, to se stalo v případě Rakouska. Já jenom ještě si do téhle teze trochu rýpnu, poněvadž jsem si vzpomněla na moc hezký citát Thomase Manna, který říká, tolerance se stává zločinem, pokud nahrává zlu. Neobáváte se, že spadneme právě do této jámy? Neobávám, protože já si skutečně myslím, že ta míra tolerance vůči Rusku je na západě a pozor, znovu potrhu na západě, protože úplně jiná situace je globálně, ale na západě je poměrně nízká a že skutečně Rusko s tím nepočítalo, jak ostrá ta reakce a jednotná reakce západu je. Tak když jste takhle tolerantní ve prospěch těch schůzek na mezinárodní úrovni, tak jak se díváte na případnou účast ruských, běloruských sportovců, byť za přísně vymezených podmínek, na příští rok olympiádě v Paříži? No a to je pro mě úplně odlišná otázka, protože tady v tom prvním, kdybychom nechtěli pustit ruskou delegaci na to jednání, tak bychom porušili tu úmluvu, prostě mezinárodní právo, nějaký právní předpis. V tom druhém případě tady může Mezinárodní olympijský výbor rozhodnout o vyloučení Ruska a pokud ten tlak bude dostatečný od zemí, které hrozí... No tak nerozhodl Mezinárodní olympijský výbor. Nerozhodl a tam samozřejmě, ale rozumíte, to je potom otázka bytostně politická. To bychom neporušili nic a Mezinárodní olympijský výbor v minulosti mnohokrát Afghánistán, teď nedávno Severní Korea, vylučoval země z olympiády, nechci říct, jak na běžícím pásu, ale často. Takže nic nebrání tomu, aby podobně postupoval v případě Ruska. A zase váš názor. Tak je to chyba, to rezime, které zveřejnil Mezinárodní olympijský výbor, to znamená účast Rusů, ano, ale jako neutrálních sportovců? Já si myslím, že to je chyba, ale zároveň, rozumíte, Mezinárodní olympijský výbor, to je prostě organizace, která reflektuje svoje globální členstvo. A ten globální postoj vůči Rusku je velmi odlišný od postoje Západu. Dvě nejlidnatější země teď zrovna v OSN se zdržely, Čína, Indie, že jo. Teď zrovna na výročí ukrajinské invaze bylo vojenské cvičení Jižní Afriky s Ruskem a s Čínou společně. To znamená, ten globální pohled je odlišný a samozřejmě ještě otázka sponzorů, že jo, prostě jim jde víc o sponzory, než o to, co říká nějaký stát. Jasně, ale když se na západě všeobecně hovoří o tom, že prostě nikdo, kdo podporuje ruskou agresi a tak dále, a teď by se byť pod neutrálními symboly měli objevit ruští sportovci, kteří jsou nesrovnatelně víc než sportovci západní, propojeni se státem a se sponzory, kteří jsou navázáni na stát opět, protože tam, kdo nejedná se státem, má smůlu. Tak se vás ptám, jestli i kdyby tady tomu ruští sportovci všemu vyhověli a pak se zase vrátili do svého prostředí, které je takto prorostlé s tou politikou a s tou podporou Putinovi, tak jestli by to někomu pomohlo, aby tady byli, aby v Paříži byli. Ne, já si osobně myslím, že to vyloučení Ruska by bylo na místě, protože ta obezlička, řekněme to, že soutěží jenom individuálně nebo že mají tu bílou vlajku, to nefunguje. To všichni víme, že pak přijedou zpátky. I v tom seznamu, když se podíváte online na seznamy medailí nebo vítězství teď v hokeji, tak prostě tam je prostě Rusko, to nikdo nerozlišuje. Takže podle mě tohle nefunguje. Je to jenom jakási výmluva a tam bych opravdu se nebál postupovat tvrději. Bylo by možné, jestliže tedy Mezinárodní olympijský výbor má jiný názor,
Francie posléze nepustila ruské sportovce, nedala jim víza prostě na vstup na ty hry. To by bylo podle práva? No, já si myslím, že tohle se nestane. Taková varianta se nestane. Proč ne? No, protože já si myslím, že budou respektovat rozhodnutí Mezinárodního olympijského výboru. I za cenu toho, že spoustu dalších států může, zatím to oznámila určitě pochopitelně Ukrajina a Lotyšsko, tuším, budou rezignovat na to, aby vyslali své sportovce? No, já si myslím, že to rozhodnutí skutečně, to klíčové rozhodnutí je rozhodnutí Mezinárodního olympijského výboru. A když rozhodne tak nebo onak, tak jsem si skoro jist, že Francie to potom bude respektovat. To znamená, když rozhodne, že Rusové nebudou vyloučeni, víza dostanou, když rozhodne jinak. To znamená, tady Francie podle mě skutečně nepůjde proti tomu rozhodnutí. Jasně, nutno říci, že Francie v tomhle případě hraje o hodně, protože prostě nainvestovala už neuvěřitelné peníze do přípravy té olympiády. Takže když si spočítá, že by mohla Paříž hůř dopadnout, kdyby tam byli ruští sportovci a nebyli případně ti další, tak... Pořád to vylučujete? Jo, já to pořád vylučuju, ale podle mě ta důležitá otázka opravdu je, kolik zemí nejenom vyzve k té neúčasti Ruska, ale zároveň to spojí, jako to udělala, myslím to Lotyšsko a Ukrajina, spojí to s bojkotem. A kdyby tady skutečně bylo těch 30 nebo 35 zemí, které teď vyzvali k té neúčasti, kdyby všech těch 30, 35 zemí řeklo, že v případě ruské účasti tam nebudou, tak si myslím, tak by to tu rovnici úplně změnilo. Ale to oni neřekli, ani Česká republika to neřekla. Oni jenom vyzvali. Mimochodem, zklamalo vás to prohlášení Českého olympijského výboru, které zatím popřelo jakoukoliv možnost, že by Česko bojkotovalo tu olympiádu? Já jsem to čekal upřímně. A konec konců musím říct, že podívejme se na to, jak mluví i česká diplomacie, ta taky nemluví o bojkotu. To znamená, i česká oficiální pozice je opatrnější. Ano, vylučíme Rusko, ale to, že bychom se my neúčastnili, to tam nezaznívá. Mimochodem, jaký si myslíte, že by byl PR-ový dopad účasti Rusů na olympiádě, myslím třeba v západních zemích? Já si představuju, jak prostě spousta lidí si řekne, tak když ty Rusy vzali na olympiádu, tak to asi nebude nic tak šíleného, co se tam děje. Nebal byste se toho? No a to není jenom na západě. Já si znovu si myslím, že ten dopad by byl výraznější právě na globálním jihu, kde by si řekli, tak vidíte, oni vlastně kritizují Rusko, ale potom v praxi, když jde o ty sponzory, vezmou na olympiádu. To znamená, ten dopad by tam jistě byl, ale zase připomeňme, nebylo by to poprvé. Tady podobné skandály v době studené války s těmi bojkoty a neúčastmi a Jižní Afrika, apartheid a tak dále. To tady bylo. A myslíte si obecně, že bojkot je špatný nebo dobrý nástroj? Já si myslím, že to je dobrý nástroj a skutečně si myslím, že nevěřím tomu argumentu, že politika a sport jsou prostě úplně nezávislé sféry. Stejně jako není nezávislá politika a ekonomika. To jsou prostě sféry, které jsou propojeny a sport obzvláště teď, kdy narůstá význam takzvané veřejné diplomacie, tak se stává ještě důležitějším nástrojem politiky státu a obzvlášť to platí o těch kolektivních velkých akcích. Jsou hlasy, které rovnou říkají, že olympiáda a politika jdou ruku v ruce, že to absolutně nejde oddělit, že je to vzájemně tak prorostlé, že odvolávat se na to, že jde čistě o sport, je scestné. Takže no to jistě. To myslíte, konec konců je to teď ten Katar, že jo, tam jsme to viděli jasně. Připomínám, že hostem dnešní Osobnosti Plus je profesor Petr Kratochvíl z Ústavu mezinárodních vztahů. Vy jste, jak jsem listovala vším, co jste řekl za uplynulý rok a kousek, tak jsem našla, že ještě před agresí, čili když jsme byli ještě s Ruskem, nechci říct za dobře, ale... tak nějak neutrálně, tak jste řekl, že Rusko chce po světu hlavně respekt. Nejsou ty jeho akce, prostě nedělají poslední rok nic jiného, než že ten respekt ztrácí, že se sami vlastně soustředí na to, aby ten respekt ztratili. Nedělá to na vás ten dojem?
No, já si myslím, že to prostě byl chybný kalkul, ale skutečně si myslím, že za tou válkou z velké části tadyhle ta motivace je ta, ten pocit toho, že nás Západ srazil, Putin to opakoval pořád dokole, že nás Západ srazil na kolena a my z těch kolen musíme vstát a proto gruzínská válka, proto Krym, proto teď ta invaze. Takže ta motivace je tahle, ale ten efekt, a v tom s vámi souhlasím, protože se to nepovedlo, že jo? Protože to je blamáž. Dokázal byste odhadnout, za jak dlouhou dobu, kdyby všechno šlo dobře, by bylo schopno Rusko získat vůbec nějaký respekt? Je to záležitost let nebo dekád? No, to je samozřejmě složitá otázka, no je vůbec složitá otázka. Já si myslím, že celá ta válka je záležitostí let minimálně. To znamená, že by skončila letos, opravdu nevidím jako pravděpodobnou variantu. Takže musíme mluvit o tom, jak skončí ta válka, jestli skončí skutečně viditelnou porážkou Ruska, a to i porážkou viditelnou uvnitř Ruska, což je důležitý prvek. Ale a pak bychom měli rozlišit respekt na Západě a respekt jinde. A na Západě tam skutečně si myslím, že na generace, nemluvím o Ukrajině, tam je to možná na staletí, ztratilo respekt a stalo se skutečně takovým tím páriou. Čili na Západě jsou to dekády a na Ukrajině je to víc, stovky let. Já si myslím, že oni úplně zásadně, a je to paradox, jo, protože Ukrajina byla zrovna ta, nebo Ukrajinci byl ten národ, který kulturně, ale i politicky měl k Rusku nejblíž. Jo. Když se podíváte na průzkumy před Krymem, tedy, tak vlastně většina Ukrajinců ani nechtěla do Severoatlantické aliance a tak dále. Připomínám, že profesor Petr Kratochvíl, který je dnes mým hostem, tak je současně teologem, říkám to dobře? Ano. Vystudovaným teologem. Takže se mohu trochu zeptat na to, jak je to s tou pravoslavnou církví v Rusku. Je to tak, že vedení Ruska v čele s Putinem bere pravoslavnou církev v Rusku jako prostě takovou tu soft power, tu měkkou sílu, se kterou ale hraje jako vážné války i dovnitř, je to tak? Určitě. Je to teď třeba, já jsem tady, to bylo trochu utrpení, ale já jsem sedíval na celý ten Putinův projev v tom federálním shromáždění. To byl kastrovský projev, skoro co do délky, skoro 2 hodiny. To bylo opravdu utrpení. Nicméně on v tom projevu opakovaně právě zmiňoval tyhle věci. Na Západě zavádějí genderově neutrálního boha. Na Západě ztratili ty duchovní hodnoty, které my držíme. Takže opravdu to konzervativní křesťanství je prostě centrální. A teď mi řekněte, jestliže tahle církev, která se asi u nás teď nejvíc proslavila tím, jak urputně stojí Kiril a ostatní za Putinem ve všech hrůzách, které dělá, tak jak funguje ruská pravoslavná církev v Česku? Protože tady je. Tady je, ale asi je třeba rozlišit, že my máme velkou relativně pravoslavnou církev v českých zemích a na Slovensku a pak máme malou, tam se k ní se hlásí jenom 500 lidí zhruba necelých, ruskou pravoslavnou církev, která je ale velmi úzce navázaná na, nejenom na Rusy zde žijící, ale přímo na velvyslanectví, na ambasádu, dokonce jedna ta kaple tady z těch 3 kostelů, které mají, je přímo v tom komplexu ruské ambasády. Takže a to je problém. To je problém, protože tahle církev potom, protože je sice malá tady, ale bohatá a napojená to politicky. To jede z Moskvy všechno. Právě. Jasně. A ona vlastně velmi výrazně ovlivňuje tu velkou církev, která jinak je tak jako rozpolcená. Ale víte, zajímavou věc zjistili evropské hodnoty, Think Tank, který upozornil na to, že skutečná administrativní i finanční kontrola nad českou pravoslavnou církví je vykonávána z Moskvy. Znamená to, že i ta velká česká pravoslavná církev je navázaná na Moskvu?
No, do určité míry ano, ideově, finančně, ale zároveň, když se třeba podíváte na to, na jejich stránky nebo stránky jejich farností, tak oni jsou mnohem opatrnější a připomínám, že vlastně ten podíl ukrajinských věřící v téhle církvi je větší než podíl ruských věřící. Takže, takže tahle, tam, jestli ten závěr by měl být, že tahle církev je celá proputinovská. Vůbec ne, mě jenom zaráží tahle slova, pokračuje ještě od evropských hodnot mezi místními duchovními. My jsou jak bývalí agenti československé STB, tak současní pracovníci ruské tajné služby FSB. No. Vy byste se nalek. No, bohužel to trochu jakoby koresponduje s tím, s tou absencí reflexe i v ruské pravoslavné církvi, kde prostě těch agentů, včetně Kyrila samotného, je mnoho. Takže tam ty vazby jsou, ale jak říkám, pokud tedy ten argument, pro mě ten argument skutečně, že to je nějaká pátá kolona, ten je přestřelený, protože ta církev je opravdu velmi opatrná. Ale a teď mluvím o té ruské pravoslavné církvi v Česku. Už to samo o sobě, že se v tomhle období hlásí někdo k církvi ruské pravoslavné, která tak zběsile, až by se mi chtělo říct, když jsem viděla toho Kyrila, zběsile podporuje Putina, tak to samo o sobě docela vybízí k ostražitosti u těchto lidí, nebo ne? Tak je část lidí, která to nevnímá navzdory všemu a potom je třeba říct, že skutečně i ta česká pravoslavná církev, třeba jeden z biskupů téhle církve po té, co došlo k té invazi, tak velmi ostře se vyslovil veřejně s odsouzením té invaze. Takže Ještě ve funkci, ale samozřejmě musel čelit velké kritice. Jednu dobu se objevily úvahy, myslím, že hlavně z Ukrajiny, že by Kyril měl stanout před mezinárodním církevním soudem. Myslíte si to také? Myslím. Já jsem dokonce byl jedním z iniciátorů nějaké mezinárodní petice. Někde na konferenci v Oxfordu jsme ji podepisovali, která právě vyzývá k tomu odsouzení Kyrila. Protože skutečně to, co on říká, je nejenom od pravoslavného, ale obecně od křesťanského duchovního prostě nepřijatelné, aby podporoval agresivní válku, aby říkal, že lidé, kteří padnou v tom boji, tak půjdou rovnou do nebe. To je prostě jako džihad, že jo. Takže to skutečně on se zaprodal tělem i duší v tom režimu. Vzpomenete si mimochodem na nějaký jeho citát, nemyslím doslova, obsahově, který vám zvlášť hnul žlučí, můžu to tak říct? No, bude to ten, který jsem teď zmínil. Tenhle. To znamená ta představa, že někdo, kdo, ať už z jakýchkoliv důvodů, tedy jde zabíjet v útočné válce někoho jiného, takže jsou mu tím automaticky odpuštěny hříchy, to mně připadá absolutně nekřesťanské. Pokud se nemýlím, tak na tyhle řeči patriarchy Kyrila reagoval taky papež. Docela ostře, ale on řekl tu větu, která se mi líbila, já ji tady někde mám. Vyzývám patriarchu Kyrila, aby se nestal Putinovým ministrantem. Ano. To je hezké. A máte pocit, že přesně v té roli dnes už Kyril, nebo dávno už vlastně je? Je to tak? Myslím si, že v podstatě ano. V podstatě ano, dokonce to bylo už před válkou, tedy jeden z jeho jiných výroků je, že řekl, že Putin je zázrak boží v době, kdy nastoupil. Ano. To znamená ta podpora. Ale ještě trochu k tomu papeži, on nepatří mezi nejostřejší kritiky té invaze. Ze začátku byl velmi váhavý a pak se velmi pomalu, a teď už tedy výrazně, ale ze začátku velmi váhavě říkal, že NATO štěká u ruských bran a že já to vím, přispělo jasně, k té válce. Jasně. Takže ta jeho pozice to byla taky taková. Ale mimochodem, jako teolog, můžete mi říci, proč papež, i když to viděl to evidentní zlo, jako byla ta agrese, tak proč mu to tak dlouho trvalo, než se rozmluvil, řekněme? Já se úplně necítím jako teolog, ale dobře. Já si myslím, že skutečně tam hraje roli jednak jeho pozadí, prostě to znamená latinskoamerické pozadí a ta nedůvěra, že někdo, kdo vlastně bojuje proti té americké hegemonii, by mohl být padouch.
protože v tom jeho pojetí velmi často Spojené státy... Je padouch ta Amerika, že? No, protože to je ta zkušenost středo- a latinoamerická s těmi intervencemi, tajné služby americké, převraty, konec konců Argentina je jedna z těch citlivých zemí právě z téhle otázce. Takže já myslím, že on, a to je problém obecnější papežů, on filtruje tu evropskou politiku skrze tu svoji buď globální nebo latinskoamerickou zkušenost a často ji pak filtruje špatně. Špatně chápe vlastně Evropskou unii, špatně chápe, co je to, to sám přiznal, že vlastně si uvědomil, že populismus používá to slovo jinak, vlastně pozitivně z Latinské Ameriky, než jak to používáme tady v Evropě a tak dále. Mimochodem, myslíte si, že kdyby na papežově místě byl nějaký jiný z předchozích papežů, já nevím, třeba Pavel nebo pan Ratzinger, tak ale, že by ten odsudek toho Ruska přišel rychleji? To rozhodně, to jsem si jist. Oni, ale to je prostě dáno tím, že ti papežové předchozí byli prostě konzervativní a jasně na té straně západu. Oni měli jiné slabiny, celou řadu problémů, ale tady v té otázce jsem si jist, že by reagovali rychleji a ostřeji. A myslíte si, že hraje v ruském neblahém počínání na Ukrajině nějakou roli, jak rychle reaguje papež? Jenom jestli to má váhu, jestli to může něco způsobit. Já se obávám, že už ne. Já se zkusím, a to nejde jenom o papeže, ale jde prostě o retoriku západu. Teď nemluvím o sankcích a další věci, ale o retorice. My už jsme se dostali do situace, kdy, a teď to znova potvrdil Putin v tom posledním projevu, tam není žádné cesty zpátky, všechny poslední kontakty odřezává naposledy ten nový start. Jenom totální vítězství, nic jiného. Profesor Petr Kratochvíl z Ústavu mezinárodních vztahů byl mým dnešním hostem. Děkuju moc. Děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.